Dobrý den, televizní diváci. Vítejte u 17. vysílání televizního studia Epigon. I dnes jsme si pro vás připravili zajímavé informace z našeho města. Přeji všem divákům příjemné sledování našich zpráv. V pátek 21. a v sobotu 22. dubna proběhl zápis žáků do prvních tříd základní školy ve Smetanově ulici ve Vimperku. Kromě pohovoru s učiteli čekala na budoucí prvňáčky také malá odměna v podobě dárečků, které vyrobily děti ze školní družiny. V následující reportáži se dozvíte podrobnější informace k těmto zápisům. Zápisy probíhaly tradičně ve třídách prvního stupně základní školy a ve školní družině, aby se děti podívaly, které prostory budou navštěvovat. Během pátka a soboty přišlo 39 dětí. Z těchto 39 dětí 6 rodičů požádalo o odklad školní docházky. Zápis probíhal způsobem pohádkovým. Měli jsme žáky 9. třídy a 2 žáky ze 6. třídy, kteří byli převlečeni do různých masek, vždycky u vchodu přivítali budoucího prvňáčka, odvedli ho do třídy a pak s ním vlastně procházeli celým zápisem a zase u vchodu ho opustili. Samozřejmě paní učitelky ve třídách děti přezkoušely ze základních znalostí barev, čísel, zda mají informace o sobě a tak dále. Ve školní družině pak zaspívali, zarecitovali, chviličku si pohráli, dostali nějaký dárek od starších spolužáků a odcházeli spokojení ze školy. Na stránkách, na webových stránkách naší školy už visí vlastně seznam přijatých dětí podle čísel a samozřejmě visí i na vývěsce před tělocvičnou naší školy. Samozřejmě chtěl bych poděkovat všem rodičům, kteří dali důvěru naší škole a našim pedagogům. Zároveň děkuji i všem pedagogům, kteří se podíleli na zápise a samozřejmě i ochotě a vstřícnému přístupu dětí, které se o budoucí prvňáčky tady ve škole staraly. Zápisy do prvních tříd proběhly také na základní škole Tomáše Garrigua Masaryka ve Vimperku. V pátek a v sobotu čekal na děti malý pohovor s učiteli, kteří vyzkoušeli, co už budoucí prvňáčci umí. K zápisům se dostavili také žáci, kteří měli v loňském roce odklad. O počtu budoucích prvňáčků a o průběhu zápisu jsme si povídali s ředitelkou školy Dagmar Rikrovou. Podle nové legislativy proběhl zápis v letošním roce v dubnovém termínu. U nás na škole tomu bylo 21. a 22. dubna. Zápis probíhal v základní škole TG Masaryka v budově Pražská 167. Zúčastnili se ho všechny vyučující prvního stupně, zúčastnila se ho také školní psycholožka a spolupracující logopedka paní doktorka Tláskalová. K zápisu se dostavili žáci, kteří měli v loňském školním roce odklad, dostavili se tam žáci, kteří legálně nastupují v tuto chvíli do školy podle data narození a dostavili se tam i žáci, kteří mají zájem o odklad školní docházky o jeden rok. Celkem přišlo k zápisu 42 žáků. Vzhledem k tomu, že letošní termín byl pozdější, většina rodičů měla připraveno všechny náležitosti, které jsou potřeba k odkladu školní docházky. Bylo jich celkem 7. Všichni žáci z 35 byli přijati. Bylo zveřejněno jak na našich stránkách, tak na školní nástěnce jejich kód, který představoval, které dítě to je a rodiče o tomto byli informováni. Rodiče, kteří žádali o odklad školní docházky pro své dítě, tak obdrží rozhodnutí o odkladu poštou na doručenku. Zápis probíhal klasicky tak, jako tomu na naší základní škole bývá. Přes hračku paní učitelka začala rozhovor s budoucím prvňáčkem a potom si žáci ukázali své dovednosti a znalosti, zkrátka ukázali, jak jsou připraveni na vstup do základní školy. Zkoumali jsme, jak umí mluvit, zkoumali jsme, jak se dokáží pobavit s člověkem, který pro něj není příliš známý.
Viděli jsme, jak děti třeba umí počítat do pěti, většina z nich uměla daleko více. Děti nakreslily postavu, děti ukázaly, jak umí rozlišovat barvy a dokázaly také rozpoznat nahoře, dole, vlevo, vpravo. Na závěr toho zápisu děti obdržely pamětní list, na kterém byl kód dítěte, pod kterým bylo zveřejněno právě jeho přijetí. Získali sladkou odměnu, dárky, které věnoval sponzor, anebo které vyrobili děti ze školní družiny. Při zápisu rodičům také byl předán seznam pomůcek, které do budoucna budou děti v první třídě potřebovat. Zároveň jsme rodiče informovali o projektu Škola na nečisto, který bude ukončen 25. května slavnostním pasováním, při kterém budou nejen budoucí prvňáčci, ale můžou si rodiče pozvat i své příbuzné. Bude to slavnostní událost v Městském kulturním středisku. Vážení rodiče, děkujeme vám za důvěru a těšíme se na setkání s vašimi dětmi při pasování. Přejeme vám, aby vaše děti vám v následujícím období dělaly jen a jen radost. Jaké výhody získáte vyučení nebo maturitou ve Vimperské střední škole? Nikdo jiný vám nedá tak širokou možnost ovládnout klasickou i moderní techniku v oborech pro kluky i děvčata. Od elektromechanika, tesaře, pokrývače, instalatéra a zedníka přes zahradníka, farmáře, opraváře, po kadeřnici, kuchaře nebo floristu. Škola ve Vimperské Nerudovce i s pracovištěm v Prachaticích se na vás těší. www.střední-škola.eu Základní umělecká škola ve Vimperku připravuje na měsíc květen celou řadu kulturních pořadů. Těšit se můžete například na vernisáž prací žáků výtvarného oboru a posluchačů Akademie umění a kultury. Následuje celá řada absolventských koncertů a koncert všech generací. Další informace ke květnovým akcím Základní umělecké školy ve Vimperku nám prozradil Pavel Vališ. Měsíc květen je opravdu doslova nabitý akcemi, které pořádá naše Základní umělecká škola. Hned 2. května v úterý zveme všechny na slavnostní vernisáž, která se uskuteční od 17 hodin v kavárně v galerii Happy Coffee v ulici 1. máje. Vernisáž se uskuteční s prací našich žáků výtvarného oboru. Bude se jednat v podstatě o první velkou ročníkovou výstavu všech našich žáků, kteří k nám chodí. Ale tato výstava bude obohacena o práce našich studentů Akademie umění a kultury vzdělávání 3. věku Vimperk. A tam se představí nejenom výtvarníci, ale i někteří studenti naší digitální fotografie. Věřím, že tato vernisáž se vydaří a pokud nikdo nebude mít čas se zúčastnit přímo vernisáže 2. května, tak celá výstava potrvá po celý měsíc květen, to znamená kdykoliv, kdy je otevřeno v kavárně Happy Coffee, je možno dojít se podívat na tuto výstavu. Návštěvníci uvidí různé výtvarné techniky, to znamená, nebude tam chybět kresba, malba, další plošné techniky, dále pak samozřejmě nebude chybět keramika a jak jsem ji řekl, také fotografie. Dále ve čtvrtek 4. května pořádáme první ze série absolventských koncertů. Tento absolventský koncert se uskuteční v sále naší školy od 18 hodin a konkrétně na něm vystoupí dvě absolventky z klavírní třídy Jany Zíkové a bude to Lucie Jiroušková a Aneta Staňková. Následující týden bude patřit opět absolventským koncertům, konkrétně 10. května uspořádá svoje absolventské vystoupení absolventka literárně dramatického oboru Sára Štěchová. Na tomto vystoupení se samozřejmě představí i další žáci literárně dramatického oboru. A den poté, to znamená 11. května, opět od 18 hodin pořádáme absolventský koncert hudebního oboru. A na tom se představí dvě posluchačky absolventky pěvecké třídy Barbory Švarcové a bude to Nela Zahradníková a Tereza Zámečníková.
Týden na to budeme v pondělí pořádat den otevřených dveří od 13 hodin do 17 hodin, kde si bude moct veškerá veřejnost, zájemci, žáci základních mateřských škol a jiní podívat, jak probíhá výuka v naší škole, v našich jednotlivých oborech, jak vypadá výuka v některých nástrojích a jak vypadá výuka ve výtvarném či tanečním oboru. Takže to se uskuteční 15. května a 18. května bude další a poslední absolventský koncert žáků hudebního oboru. Tentokrát se bude jednat o koncert, jak my říkáme, všeho druhu, to znamená, na tomto koncertě vystoupí různí žáci na různé hudební nástroje, například budou klavíry, kytary, příčná flétna, klarinet, dechové nástroje žestové, ale nebudou chybět ani bicí, takže určitě i tento koncert bude velice rozmanitý. Na konci května se také uskuteční zápisy do naší základní umělecké školy a konkrétně zde ve Vimperku se budou konat 29. května a 31. května od 15 do 18 hodin. A 30. května se uskuteční taková netradiční akce a naše premiéra ve Vimperku. Naše škola se přihlásila do projektu ZOŠ Open. Tento projekt vyhlásil nadační fond Magdaleny Kožené a tento nadační fond se začal zabývat pomocí a podporou základních uměleckých škol v České republice. Nadační fond funguje rok a již v loňském roce, když začal fungovat, rozhodl, že by bylo dobré více propagovat základní umělecké školy jakožto takzvané české rodinné stříbro, nebo nikde ve světě na západ od nás tento systém vzdělávání neexistuje. A proto bylo rozhodnuto, že bude věnován jeden den v roce právě základním uměleckým školám. Tento den byl vyhlášen na 30. května a tak se 30. května mohly jednotlivé základní umělecké školy k tomuto dni připojit a přihlásit. Naše škola se samozřejmě přihlásila a kromě již zmíněné výstavy, která potrvá po celý květen v galerii Happy Coffee, pořádáme právě 30. května od 17 hodin v sále Městského kulturního střediska v Vimperku koncert všech generací. Koncert všech generací proto, protože na tomto koncertě vystoupí nejenom naši současní žáci, ale také žáci bývalí, naši současní pedagogové, ale i naši studenti Akademie umění a kultury vzdělávání třetího věku Vimperk. To znamená, koncert bude opravdu velice rozmanitý. Již nyní podle předběžného programu mohou slíbit některé novinky, hudební uskupení, které zde ještě nehrály, uskupení, kde vystoupí žáci společně s učiteli, ale i žáci akademie společně se svými učiteli a nebudou chybět i samotní učitelé, takže věřím, že tento koncert bude důstojným přispěním k tomuto slavnostnímu dni základních uměleckých škol v České republice. Vimperskému publiku se ve středu 26. dubna představil s pořadem autokolektiv Bavič a imitátor Zdeněk Izer. Zábavný pořad, ve kterém se diváci mohli setkat s jedinečným a nezaměnitelným humorem Zdeňka Izera, zaplnil sál Městského kulturního střediska. Jako vždy přišly na řadu oblíbené scénky, parodie, mnoho skvělých vtipů a imitování celé řady populárních českých i zahraničních zpěváků a zpěvaček. Je tam někde pan Málek? No, dělej, co máš a přestaň mě trénovat. No, to je pan Málek. Sice já tebe beru dotace, ale jestli
nebudeš dělat, co máš, tak tě chytím za prada a pojedeš zpátky do ústavu. Pane Málce, nedotaz. Pane Málku, ještě mám plný sajty. Pane Málku, slyšíme se? Ano, už se slyšíme. Dobrý den. Dobrý den. Co pro nás máte? V době, kdy každý, kdo má díl mezi půlkama, ano, má televizní pořad Vovařen, ano, tak my teda rozhodně... Ne. Nebo nebudeme. Aha, i taky. My jsme pro vás připravili velice zajímavou akci. Ano. Je to Festival Chili Fest. Jo. Oslava Chili. Slavnost. Ne, nějaký poštípal. Ne, ne. Je to. Minulý týden jsme dostali nový oktávky, včera nám je vzali a dali nám tohle. Ještě 14 dní a dají nám majáky na čepice a budeme běhat. Nebo já nevím. Aby se ušetřilo. Já už na to fakt nemám nervy, co se u té policie děje. Já jsem u policajtů vždycky dělal vychovatele, teď mi velí chovanec. Náčelník, který by měl být nejchytřejší, ten největší debil s oddělení. Včera luštím křížovku a říkám, náčelníku, tadyhle kamzík, co je kamzík? On prý, to je taková ryba blbá. Říkám, tady píšou, že skáče po skalách. Aspoň vidíš, jak je blbá. Lidi si z nás dělají prdel tak, jak to bývávalo vždycky, že jo. Takže, hele, já tady na tebe koukat nebudu, bo táhni do vajzlu. Včera jsme měli pohovory. To si děláš prdel? Kdyby byla takhle oktávka neuměla. Dnech 10. až 24. března se uskutečnilo dotazníkové šetření k budoucí podobě areálu vodních sportů Vimperk. Distribuováno bylo zhruba 3000 dotazníků. Ankety se zúčastnilo 305 respondentů. Do sběrných boxů bylo odevzdáno 188 vyplněných dotazníků. Dalších 117 lidí využilo možnosti vyplnit dotazníky online prostřednictvím městského webu. Podrobné výsledky ankety, kterou vyhlásilo město Vimperk, uvidíte v následující prezentaci.
Čarodějnické hry a hrátky Lampionový průvod a opékání špikáčku je připraveno na neděli 30. dubna od 6:30 večer. Sraz účastníků bude v letním divadle, odkud se pak průvod vydá do areálu na Vodníku. V případě špatného počasí se akce přesune do sálu městského kulturního střediska. Filmové drama Zkouška dospělosti bude promítáno v úterý 2. května od 20 hodin. Jako lékař a občan se Romeo těší úcti obyvatel malého města v Transylvánii. Jeho pověst se začne hroutit, když se ve snaze zajistit nadané dceři lepší budoucnost zaplete do řetězce služeb a protislužeb a ztratí tvář i před svou rodinou. Vernisáž výstavy fotografií Petra Marka je připravena v předsálí městského kulturního střediska ve Vimperku na středu 3. května. Výstavba s názvem Cestou vlakem bude zahájena úderem 17. hodiny. Koncert s názvem Vzpomínka na Julii Bechingera je připraven v sále městského kulturního střediska ve Vimperku na pátek 5. května. O 19 hodin si můžete připomenout díla vimperského hudebního skladatele Julia Bechingera. Vše, co jsme měli připravené, jste už viděli a my vám děkujeme za shlédnutí našeho vysílání. Těšíme se, až se s vámi opět uvidíme při dalším vysílání televizního studia Epigon.